ten, je hodně dobrý, ale je v té první rozličce. Congratulations for the start number 41, Julian Feldman and Ondřej Čermák. První tedy Julian Feldman, Ondřej Čermák, na druhém místě Marvin van Luchen, Robbie Bax, třetí dojeli Etienne Bax a Nikola Musse, čtvrté místo obsadili Kurt Barrick, Larry Kunas, pátí nakonec Daniel Willemsen, Rodolphe Le Breton, na šesté pozici Gert van Furen a Ben van der Bogaert.